Jo, ahoj. Ahoj, já jsem Věroš Kaplán. Já jsem slíbil, že udělám přednášku o Prometeovi, protože kolega se mě ptal na Prometea a já jsem mu říkal, to je na YouTube, to si najdeš. A pak jsem zjistil, že tam není přednáška v češtině, tak jsem říkal, že mu ji nejde nahraju. Takže ahoj, Petře. Tak, já jsem Věroš Kaplán, jsem nájemný správce serveru, mám nějaký Twitter, tam, píšu tam hrozný ptákoviny, pracuju v nějaké firmě, tam taky píšu, dělám hrozné věci a co tam vlastně dělám? Já si myslím, tam jsme nájemní správci serverů, staráme se o systémy tak, aby to fungovalo. Já se o ně starám už 20 let, nějakou delší dobu a jsem strašně líný. A aby to fungovalo, nebo abych se co nejméně nadřel, tak mě k tomu pomáhá, aby ty systémy někdo hlídal automaticky, dával na ně pozor a tak. A osvědčilo se nám, že pokud vím, osvědčilo se nám to, že když si o problémech se systémy víme dřív jak zákazník, tak to působí minimálně dobře. Působí mnohem chytří, než ve skutečnosti jsme. Že snažíme se nasadit nějaké monitorovací systémy. Tak. Jo, klasická otázka je, máte systém někdo počítačový? Máte do počítač? Mohl by ho vidět? Běží? Jo, klasická otázka je, pokud ten počítač spadne a nikdo o tom neví, spadl vlastně, jo, většinou spadl, je spadnutý a časem na to někdo přijde a pokud to přijde dřív, jak klient dřív, jak my, kteří se o to staráme, tak je to špatně a nefunguje to. Tak, chytří lidi už někdy v minulém století přišli na to, že by bylo pěkné ty systémy monitorovat. Tohle je obrázek z nějakého systému, který jsme nasazovali 2012, možná již dřív. Je to, myslím, fotka nebo screenshot z Naviosu. Ten je to takový monitorovací systém, který dělá to, že pravidelně se dívá, jestli ten konkrétní počítač nebo služba odpovídá, jestli má místo na disku nebo tak. Jo, té věci se říká blackbox monitoring. Proto je to přístup, kdy ten monitorovací systém vlastně neví, jak to funguje uvnitř. On se tak jako dívá na ty přístupy, nebo ten monitorovací systém ví, jak se má ten monitorovaný systém chovat, který hlídáme, takže šťoufne do něho, zatahá za HTTP request a očekává, že dostane HTTP response 200. Na první pohled to je docela pěkné, na ten druhý pohled to nemusí pokaždé fungovat, protože se tam můžou pokazit nějaké věci, které nemonitorujeme. Jo? Typická ukázka z blackbox monitoringu je takové to, budeme se pravidelně ptát, došlo místo na disku? Nedošlo. Máme vysoký CPU load, jo? Můžeme zkusit stáhnout nějakou stránku, můžeme zkusit, třeba typicky, pokud máme HTTPS, monitorovat to, že nám stále ještě nevypršely certifikáty, budeme to pravidelně opakovat. Pořád je to lepší, než když se to nedělalo vůbec, protože když ten systém byl spadlý, nebo když ten systém spadne, tak teď se to dozvíme třeba do 5 minut, ale pořád se tam může něco pokazit. Tady ty nástroje pro blackbox monitoring, ty mají strašně rádi manažeři, protože když se to testuje každých 5 minut, tak se z toho pak dají udělat krásné grafy a můžeme říct, za minulý rok jsme splnili SLA na 99,98%, nebo něco takového. Že 99,98% odpovědí na HTTP request na titulní stránku nám vrátilo OK. Je to dobrý přístup? Je to přiměřeně dobrý přístup. Tady je ukázka toho, jak to může dopadnout, když máme pěknou dostupnost, kterou měříme nějakým způsobem. Jo, můžeme se radovat, že máme všechny stránky dostupnou, neztratili jsme žádná data, ale může se stát to, že naši uživatelé jsou nešťastní, protože to neměříme. Jo, pokud měříme věci infrastrukturně, tak nám nezískáváme informaci o tom, co si myslí naši uživatelé. Pardon. No, to, co uživatele zajímá obvykle, tak pokud máme třeba stránku, která servuje obrázky koček, tak uživatel čeká, očekává, že ten obrázek koček mu odbavíme velmi rychle, že dostane svoje obrázky koček
ve zlomku sekundy. A to nemusí ten klasický black box monitoring pochytit, protože může se stát, že my monitorujeme jenom titulní stránku nebo nějakou náhodnou stránku s obrázkem kočky, ale máme tam v databázi nějakou kočku, která se zobrazuje pomalu, protože, nevím, je pomalá, ještě spí nebo něco takového. Black box monitoring je dobrý přístup, pochytá spoustu problémů, ale nepochytá úplně všechno. Lepší idea, jak testovat, by bylo použít nějaké health checky. Pokud ten systém běží, tak by mohl mít o sobě nějaké informace, mohl by sám o sobě vědět lépe, jestli je vzhůru, není vzhůru, jestli je mu dobře nebo není. Ten monitorovací systém se ho může ptát, prosím tě, je ti dobře? A on mu řekne, jo, je mi dobře, nebo ne, není mi dobře. Když mu nebude dobře, tak ho zabijeme, pustíme ho znova. A uživatel nic nepozná. Mnohem zajímavější myšlenka, kterou právě propaguje Prometheus jako monitorovací nástroj, je sbírat metriky. Jo, můžeme sbírat metriky nějaké vysokoúrovňové, to znamená, pokud budeme počítat při odbavování požadavků, kolik požadavků jsme odbavili úspěšně, kolik požadavků jsme odbavili neúspěšně, tak můžeme pak nastavit nějaké mezní hodnoty, při kterých budeme varovat správce systému o tom, co se děje, co se neděje a že je něco špatně. Pokud třeba zjistíme, že máme větší množství požadavků od uživatelů, které skončily chybou, tak dává smysl vyvolat nějakou akci, třeba o tom někomu říct. To je věc, kterou klasické black box monitorovací systémy nedokážou lehce. No. Může monitorovat třeba seznam počet aktuálních uživatelů, může monitorovat počet, nevím, průměrnou dobu odezvy, něco podobného. Není potřeba monitorovat věci samozřejmě, které jsou takhle poměrně vysokoúrovňové. Jo, můžeme monitorovat třeba i nějaké nízkoúrovňové věci, typicky to využití CPU místo na disku. Všechno to jsme monitorovali tím blackboxem, kde jsme zkoušeli jenom z vnějších pohledů na ten systém zkoumali, jestli je odhadovali, jestli je zdravý nebo není, tak to může monitorovat i jako metriku. No, průtok na I.O. a podobně. Tak. Jak to pak může vypadat? Tohle už je screenshot z Promethea. Ta myšlenka je taková, že ty metriky z toho koncového systému nějak sezbíráme. Když máme štěstí, tak je zvizualizujeme. Když máme ještě větší štěstí, tak je zanalyzujeme, uděláme nějaký závěr. Obvykle to teda funguje tak, že se ty metriky sezbírají, někdy se i vizualizují, málo kdy se z nich něco zjišťuje. Tak. A možná otázka je, jak se to řeší v Prometheovi a jak Prometheus funguje uvnitř. Prometheus je, kromě toho, že to je monitorovací systém, tak Prometheus je i databáze. Je to time series databáze, to znamená, sbírá to nějaké hodnoty a každá z těch hodnot je ukotvená v čase. Je to nějaká hodnota, kterou jsme změřili v nějakém časovém okamžiku. Jo, má to nějakou architekturu, tady architektura je z oficiálního návodu. Na první pohled to vypadá, že to je komplikované, není to vůbec pravda, jenom to umí spoustu zajímavých věcí. Jak to vlastně funguje, když chceme sbírat nějaké metriky? Když máme nějakou aplikaci, třeba nějakou moderní aplikaci, a vedle ní máme Prometheus, tak to vypadá, tak ta aplikace, když už umí pracovat s Prometheem, tak vystrkuje ven na nějakém HTTP API, vystrkuje seznam metrik. Prometheus dělá to, že se tu aplikaci připojí, a v pravidelných intervalech, třeba co 15 sekund, co minutu, podle jak to nastavíme, tak přes HTTP stahuje ty metriky z nějaké stránky a ta aplikace, když máme štěstí, tak mu je vrátí. Není tam žádná raketová věda, posílá se tam nějaký textový soubor, chystá se na to standard OpenMetrics, který by měl snad už brzo vyjít. A funguje to. Výhoda tady toho sběru metrik přes HTTP je, že všichni správci na světě už dneska umí HTTP, takže se s tím docela dobře pracuje. Tak. Bohužel může se stát, pokud máme nějakou novou moderní aplikaci, typicky třeba etcd, nebo HAProxy ve verzi 2,
tak ta už tak ty aplikace už umí exportovat svoje metriky v tom formátu Prometea a není potřeba s nimi dělat nic dalšího. Pokud potřebujeme sbírat metriky z nějaké staré aplikace, která ještě neumí Prometea, tak se tam vkládá mezikrok. Kdyby jsme měli HA proxy ještě starší než dvojku, to co je dneska třeba ve starších distribucích, tak to vypadá tak, že se tam vkládá mezikrok, že vkládá se tam exportér. Exportér je malá aplikace, která umí po Prometeovsku, to znamená, Prometeus se zeptá exportéra, prosím tě, řekni mi, pošli mi nějaké metriky. Exportér kromě toho, že umí po Prometeovsku, umí i nativním jazykem té aplikace, takže exportér se zeptá aplikace, prosím, pošli mi svoji stavovou stránku, třeba HA proxy a pač mají nějakou stavovou stránku, kterou exportér oskrejpuje a výsledek převede na Prometeové metriky a vypadne z toho něco takového. No, a vypadne z toho vlastně zase výstup formátu Prometea. Exportérů existuje spousta. Je dobrým zvykem, pokud člověk píše exportéra, tak aby nekešoval data v exportérovi. Protože pokud je nakešuju, tak je nemám správně. Že Prometeus by měl dělat, teda exportér udělá to, že se jenom zeptá aplikace, pošli mi svoje metriky, převede do formátu Prometea a vrátí je. Ten exportér je většinou nějaká malá aplikace v Go, že je malý, má to několik megabajtů a funguje to přiměřeně. Seznam exportérů dostupných je na stránkách Prometea a je možné vyvíjet si vlastní exportéry, občas to děláme. Tak. Jak vypadá ten výstup? Já jsem říkal, že to je jednoduché, ten výstup, ten formát. Ten formát vypadá tak, že tam má metriku, pustíme si laser. Ten formát vypadá tak, že je to stránka, textová stránka, máme tam nějakou metriku, která se nějak jmenuje, může mít nějaké značky a pak je tam hodnota té metriky. Tohle je výstup z mého laptopu a dívám se, a vypadá to, že můj laptop nabootoval před 1,5 miliardou sekund. To je nějaký divný. Milisekund, nevím. Unix time, tady kdy nabootoval. Přepl 1,16 milionů context switches. Tak. Kdybychom se chtěli podívat na nějakou jinou metriku, na nějaký jiný exportér živý, tohle je třeba ukázka exportéru právě pro HA proxy, ještě starého. Pro každou metriku, která dává smysl, kterou exportuje ten program původní, tak ji pak vezmeme a pošleme ji do Prometea. Já tady budu ukazovat, se podílím na provozu webu www.knihovny.cz, to je agregátor knih v knihovnách a je to docela pěkný kousek softwaru a hlavně z něho leze velké množství metrik, protože nám tam chodí nějací uživatelé. Tak. Jo. Jak se Prometheus instaluje? Vypadá to tak, že je to program, je to zase napsané v Go, takže když si Prometheus nainstalovat, tak ho stáhnu, řeknu mu, ze kterých zdrojů má sbírat, třeba, a pak se podívám do webového rozhraní, jestli to fakt sbírá. Tak. Ty scrape configy můžou vypadat nějak takhle. Buď můžu do Prometea napsat informace o tom, kde má, ze kterých webů má sbírat, nebo ze kterých adres má sbírat, nějaká IP adresa z portu 2100, můžu tam dát nějaké a seznam těch strojů, nebo seznam těch endpointů, ze kterých sbírám, poskytnu staticky ze souborů. Pokud běžím třeba v Kubernetes, nebo v AWS, nebo v nějakém dynamičtějším prostředí, tak Prometheus se dokáže krásně vypořádat i s tím a dokáže udělat nějaké jednoduché autodiscovery. Takže třeba pro Kubernetes je Prometheus de facto standard pro sběr metrik. Funguje to pak tak, že Prometheus v Kubernetes pustím, řeknu mu, najdi pody, z kterých můžeme sbírat metriky, najdi služby, z kterých můžeme sbírat metriky, najdi stroje, worknody, na kterých můžeme sbírat metriky a on je sám magicky začne sbírat. Tak. Jaké druhý metriky vlastně v Prometheovi máme? Máme tam dva základní, je to, pokud jste někdo pracoval s RRD toolem, to je věc někdy z minulého století, to je taky databáze na sběr metrik, tak je to podobné. Máme dva druhy metrik. Máme metrik dva základní. Máme gauge, to je počítadlo, které říká aktuální stav.
aktuální stav věcí, aktuální stav objektů, které zrovna teď existují. Třeba počet lidí, kteří jsou právě teď v budově, teď v místnosti, je coach. A to je hodnota, která může se posunovat nahoru i dolů. A nebo může mít counter, to je počet událostí, které nastaly. To je třeba počet lidí, kteří prošli dveřmi do místnosti. Je to hodnota, která pořád narůstá. Na tom mém laptopu je to tak, že máme seznam procesů, které jsou právě teď zablokované, které nemůžou pracovat, ten je nula. A seznam interruptů, které můj laptop musel obsloužit, je 15 milionů od odpuštění. Jednoduché. Tak. Prometheus těch metrik umí sbírat velké množství. Každá metrika má svoje jméno a je potřeba od sebe nějak odlišit ty metriky, které pochází z různých zdrojů. Prometheus k tomu používá labels, štítky. Label je tady ta žlutá věc. Třeba pokud funguje to tak, že pokud třeba monitoruju místo na disku u systému, tak ten exportér každé té metrice node file system 3 bytes vrátí i label, kterým říká, tato metrika, tato hodnota se stahuje tady k této konkrétní instanci, tady k tomuto konkrétnímu disku. Prometheus potom si tu metriku, když ji ukládá k sobě, tak umí uložit větší množství metrik s tím samým jménem, které se od sebe liší právě pomocí labels a štítků. No, v mém případě tady je vidět, jo, že mám dva disky v laptopu, Fedora Home, Fedora Root, a že mají nějaké místo na disku dostupné, jako FreeBytes, a nějaké místo na disku celkové. Tak. Těch štítků můžu mít u jedné metriky víc, můžu jich tam mít poměrně hodně. Kdybych třeba, pak to vypadá takhle, pokud sbírám informace o tom, jak přesně, nebo jak je vytížený můj procesor, tak v tomhle tom laptopu jsou asi dva procesory a vypadá to tak, že pro každý procesor se mi vrací jedna sada metrik, čili tam to poznám podle toho, že CPU, metrika CPU je 0, label CPU je 0, label CPU je 1 a zároveň pro každý procesor se sbírá víc stavů, vlastně víc stavů, nebo čas, který procesor strávil v nějakém stavu. Zvlášť se počítá idle, IO wait, IR queue, user, systém a tak dále. Takže Prometheus, když scrapeuje, tak dostane metriku node CPU system total. Ta metrika říká, kolik času, kolik sekund procesor strávil v konkrétním stavu, v plánovacím, a informace o tom, který procesor to byl. Všechny metriky jsou řetězce, dá se s ním pracovat jako s řetězci. No. Tahle metrika je konkrétní counter. No, a co se s ním pak dá dělat dál? Teď už je možná čas podívat se do Promethea. Tak funguje Prometheus, když ho pustím, já se podívám do živého systému. Tak, zvětším. Je vidět zezadu. Paráda. Tak, když Prometheus spustím, tak řekne, já běžím, můžu se podívat v menu status, se můžu podívat do targets, odkud vlastně sbírá z různých míst a můžu Prometheus požádat o to, aby mi vypočítal, aby mi vrátil nějaké metriky. Tak co bychom tak mohli chtít vrátit? Třeba to CPU, to bude pěkné. Řekneme node CPU seconds, tak něco je špatně. Node CPU. Kde jsou moje metriky? Nevadí. To je generálský efekt. Tak použijeme Engine X, to bude jednodušší. Tak. Budeme třeba chtít Engine X request timecount. Tady už nějaké metriky máme. Engine X request time count. To je dobrá otázka.
Tak v tom případě máme fallback. Já jsem si ty screenshoty udělal předem. Tak kdybych měl spojené sítě, tak by to fungovalo. Zkusíme si to pak na workshopu. Tak. Máme nějaký Nginx a z toho Nginxu nám lezou metriky, kolik požadavků jsme obsloužili a chtěli bychom je nějak zjišťovat. V Prometeově vyhledávací políčko, když tam napíšu nějakou metriku, tak Prometeus se podívá do databáze, řekne mi, máme tady metriky, které se jmenují takhle nějak podobně, chceš něco z toho? Já řeknu, jasně. A když řeknu, že bych chtěl metriku Nginx Request Time Count, tak se dozvím počet požadavků, které ten Nginx obsloužil a vyřídil. A pro každou z těch metrik tam máme hlavičky, máme v labelech pro který host, to znamená pro který website jsme to vyřídili, z kterého stroje jsme to sezbírali. A zajímavá je ta metoda, jestli ten požadavek šel pomoci přes get nebo přes post, a pak jakým stavem jsme odpověděli. No, jestli jsme vrátili už 200 nebo 500. Když to udělám, tak to dostanu, sadu metrik, protože pod metrikou Nginx Time Count máme metriky se spoustou labelů, tak dostanu všechny. Tady téhle z té věci se říká instant vector, je to vlastně seznam hodnot pro všechny metriky v nějakém okamžitém času a máme je přes všechny štítky, které jsou k dispozici. Tak. Co kdybychom s tím chtěli udělat něco jednoduššího? Na tom web serveru nám toho běží mnohem víc, než jenom to www.knihovny.cz, běží nám tam nějaké další služby interní, které nikoho nezajímají. Naši primární klienti chtějí vidět hlavní stránku a nezajímá je, že nám neběží nějaká infrastruktura interní. Tak, když si potom Prometeovi filtrovat, tak se to dělá tak, že do složených závorek napíšu selektor, napíšu, že mě zajímají jenom metriky z host www.knihovny.cz a Prometeus se zamyslí a vrátí mi jenom ty metriky, které mě zajímají. Jo, použil jsem selektor. Jednoduché. Kdybych chtěl potom zjistit, ty metriky se vrací jenom z aktuální, ty poslední dostupné, které je Prometeus k dispozici. Pokud nějaká metrika zmizí, tak po pěti minutách tuším, nebo po nějaké takové době, pokud se přestane nějaká metrika scrapovat, tak po nějakých pěti minutách zmizí i z metrik, které jsou dostupné pro vyhledávání. Bude jenom v historii. Kdyby mě třeba zajímalo a chtěl bych vědět, kolik požadavků jsme obsloužili za posledních pět minut, nebo jak se to měnilo, tak můžu Prometea poprosit a můžu mu tam přidat vlastně postfix nebo selektor dohromadých závorek 5M nebo 5H, nějaký časový údaj a Prometeus se podívá a vrátí mi místo jednoho konkrétního poslední hodnoty mi vrátí hodnoty za nějaký poslední časový interval. Jo, je to vidět, tady máme nějaké množství hodnot v nějakých časech. Tady té věci se říká range vector, je to vlastně seznam hodnot přes nějaký časový interval. Jenže mě nezajímají absolutní hodnoty, mě by zajímalo spíš vlastně, kolik požadavků nám přišlo za sekundu, za minutu nebo něco takového a k tomu potřebuji to nějak spočítat lépe. V Prometeovi se k tomu používá funkce, je to funkce rate. Ta funkce rate dostane na vstupu nějaký range vector, nějaký interval, v kterém jsou nějaké hodnoty a zkusí udělat vlastně rozdíl mezi první poslední hodnotou, nejvyšší, nejnižší, nějak to podělí to časem a vrátí mi, kolik požadavků za sekundu jsme obsloužili. To znamená, když se na to podíváme, tak vidíme, že za sekundu chodí tam poměrně
Jo. Tak. A co bychom s tím mohli dělat dál? Na kapsu. No, chcete? Máme technickou přestávku, oni to pak vystřihnou. Já se neslyším. Slyším. Tak jo. Jo. Tak, takhle nějak se ve Formuli 1 vyměňují kola ale a mikrofony. Fajn. Tak jo. Výborně. Pardon. Tak. Už se mi rozběhlo spojení na živý systém, tak se vrátíme do živého systému. No tak. Tak. Jo, pokud Prometea požádáme, aby nám vrátil třeba počet požadavků za nějakou počet požadavků nebo rychlost objevování požadavků za nějakou dobu, tak můžeme dělat to právě pomocí funkce rate, která nám něco vrátí. Když se na to podíváme teďka dovnitř, tak je vidět, jo, to ještě zjednodušíme, tak je vidět, že Prometheus nám vrátil několik časových řád. Vrátil nám, můžeme se podívat, vrátil nám časovou řadu, která je nejvyšší, to je počet požadavků, které byly obslouženy pomocí getu a vrátili jsme na ně 200. Vrátil nám nějakou druhou časovou řadu, kde jsme vrátili, která byla vyžádána pomocí getu, vrátili jsme 304, čili not modified. A jsou tady nějaké další časové řady, které nám Prometheus vrátil. Options, post a kdesi cosi. Nás vlastně nezajímají všechny tyhle časové řady. Nás by pravděpodobně zajímala informace o tom, kolik jsme toho vlastně obsloužili vůbec. Tak použijeme, když nevíme v Prometheovi cosi, použijeme funkci za další. Řekneme, že bychom chtěli udělat součet, enter, ale do tak. To mi napovídá, chyba. Tak.
Jo, když řekneme, že bychom chtěli sečíst všechny požadavky, to počet všech rychlost objevování všech požadavků, které nám došly, tak zjistíme, že nám sem chodí nějakých 8 požadavků za sekundu, jejda, fakt, dneska ráno, dobře, nějakých 12 a je to. Jo, ok, postavili jsme si web, nevím, že nám tam chodí tolik lidí, ale asi jo. Jenže tohle je pěkný, to nám dává absolutní hodnoty, ale kde je v tom schovaný ten monitoring? Mě jako správce toho systému, nebo kolegy, kteří vyhodnocují spokojenost uživatelů, by zajímalo, jak rychle, vlastně kolik požadavků skončí chybou. To je, protože pokud uživatelé, když se stane chyba, oni to většinou nenareportují, tak to bude muset napsat. No, jak to uděláme? Počet požadavků, které skončí chybou, to znamená, musíme vzít počet, nebo procento požadavků, které skončí chybou. Musíme vzít počet požadavků, které skončí chybou, čili vezmeme selektor status rovná se 500. Tak, podělíme to počtem požadavků, které jsme udělali celkově, které jsme vyřídili celkově, enter. A ejhle, žádná data. Tak, kde je tam ta chyba? Já se opět vrátím do prezentace a nebudeme to... Ať je vidět, že to může fungovat. Jo. Řekli jsme, že by mě zajímaly jenom metriky, rychlost odbavování chybových stránek oproti rychlosti odbavování všech stránek a vrátí mi to hodnotu. Kdybychom to chtěli naopak oddělit, tady byl tady sám úplně celý, kdybychom to chtěli oddělit naopak podle metod, aby jsme věděli, jestli máme větší chybovost na get nebo větší chybovost na post, což je docela zajímavá myšlenka, pokud budu mít hypotézu, asi nám post nějak zlobí, tak a budu měřit jenom ten, tak ta funkce sum má, nebo ten agregátor sum má, modifikátor by, že můžu říct, já bych to chtěl sečíst podle metody, agregovat, takže pak dostanu několik různých metrik. Jedna časová řada, ta červená, bude pravděpodobně pro post, ta modrá je pro get, něco bude pro options. Jo? Je vidět, že Prometheus má nějaký dotazový, je databáze, má nějaký vlastní dotazovací jazyk, a je možné nad ním klást dotazy. Tak. Je někdo, komu to přijde přitažlivé, ten dotazovací jazyk? Líbí se někomu? Mně se přiměřeně líbí, ale komu se nelíbí, tak to naprosto chápu. Mně se líbí asi tak na 30%. A je Prometheus, protože málo kdo do ty metriky chce psát, tak umí udělat record rules. Prometheovi můžu udělat to, že ho požádám, prosím tě, já to fakt nechci počítat po každé, ale chtěl bych nad tím dělat nějaké analýzy, nad tady touhletou hodnotou. Takže já můžu říct, prosím tě, Promethe, udělej mi, pravidelně vyhodnocuj tady tenhle ten výraz a zkus ho ten výraz ukládat do nějaké nové proměny. V Prometheovi je zvykem, že proměny, které skrejpujeme, se jmenují obyčejně, tak jako se píší identifikátory, proměny, které generujeme pomocí těch pravidel, tak pomocí těch record rules, tak se jmenují s dvojtečkama, jsou tam nějaké poznámky, nějaké agregace. A když v Prometheovi do konfigurace napíšu takovéhle pravidlo, tak Prometheus přijde na to, aha, uživatel by po mně chtěl, abych pravidelně počítal tuhle hodnotu a potom budu moct v dotazích do Prometheus se ptát přímo tady už na tuhle novou hodnotu, což je docela šikovné. Takže nebudu pak muset psát tady ten výraz, protože ho neudržím, nebo nechci to psát pokaždé znovu a budu se moct ptát takhle. To je docela šikovná věc a co je na tom ještě lepší, tak kromě těch pravidel, tak já pak můžu pak Prometheus požádat v těch pravidlech, aby kromě toho, že pravidlo spočítá, tady nám ho spočítal, tak aby nad tím vyhlašoval nějaké alerty. Prometheus pravidelně může dělat to, že se dívá na hodnotu nějaké metriky nebo nějakého výrazu a pokud ta metrika poruší nějaký threshold, tady pokud zjistíme, že máme větší množství chyb za posledních 5 minut než 42%, tak začne přemýšlet o tom, není to špatně, nemělo by se něco udělat.
to přemýšlení, ta intenzita přemýšlení se dá ovlivnit podle, pomocí té značky for. Takže Prometheus vyhodnotí nějaký výraz, zjistí, aha, asi je to špatně. A pokud ta hodnota je špatně, nebo splňuje nějakou podmínku po nějakou delší dobu, tady je třeba 15 minut, tak udělá to, že vyhlásí poplach. Je vidět, že oproti klasickému monitoring, black box monitoringu, kdy za ten systém jenom zatahám, řeknu, prosím tě, vrátím si titulní stránku. A když se titulní stránka vrátí, tak to považujeme za zdravé, když se nevrátí, tak je to nemocné. Takže tady ten monitoring v Prometheovi, kde vlastně získáváme metriky z toho živého systému, ten systém nám vrací informace o tom, jestli je to v pořádku, nebo kolik požadavků obsloužil v pořádku, kolik nevrátil, nebo jak je přetížený, tak s tím se strašně dobře pracuje a tady ta věc počítá mnohem větší množství chyb než ten klasický backlog monitoring. Jo, otázka, je tady otázka, jestli to zvládne detekovat flapy. Já si myslím, že nedokáže, můžeme to vyzkoušet na workshopu. Myslím, že nedokáže. Je potřeba ty thresholdy u alerting rules, ty hodnoty, je potřeba nastavovat tak, aby negenerovaly ani false positives, ani nebyly moc měkké. Co ale Prometheus umí, a moc se mi to líbí, ale ještě jsem to nenasadil, tak on se umí dívat do historie. Takže já můžu říct, pokud dneska nám přichází dvakrát větší množství požadavků, než přišlo minulý týden touto dobou, tak je to podezřelé a měli bychom o tom někomu říct. To je prostě pecka, na kterou jsem čekal posledních 15 let, až to někdo vynalezne. A tady to v Prometheovi to udělali jen tak mimo řečí, jako mimochodem. Dobře, tak. Já se vrátím k tomu děsivému obrázku. Pokud jsem vás nevyděsil už těmi dotazovacími jazyky, tak je vidět, že Prometheus je. Někdy běží tady uprostřed. Aby věděl, jak má sbírat ty metriky, odkud je má sbírat, tak potřebuje nějakou service discovery. Buď tam jsou ty soubory, které jsem používal, nebo ty soubory, které nebo se dělá v AWS-ku v Kubernetes ptá, co vlastně, kde vlastně má sbírat. Je vidět, že ty metriky, které sbírá z nějakých exporterů, jsme si chtěli říct. Speciální případ sběru metrik jsou krátkodobé joby. Může se stát, že máme nějaké akce, které běží krátkodobě, třeba typicky jednorázové tásky, cron joby, něco podobného. Pak to funguje tak, že ten Prometheus nemá kde skrejpovat. Pokud mám jednoúčelový task, krátký, který běží chvilinku, a Prometheus ho nestihne zeptat, tak jsme ty data ztratili. Jak se to pak dělá? Jsou na to dvě různé cesty. Jedna je push gateway. Pokud si pustím push gateway, tak je to malý kus softwaru, do kterého, když moje aplikace doběhne, tak pošle nějakou metriku. A Prometheus to potom může z něho skrejpovat. Je tady vidět, že Prometheus má ten PromQL, to je ten programovací jazyk, v kterým se ptá, kterým se my ptáme Promethea. Je možné k tomu přístup, má to HTTP API, je možné napsat něco poměrně rychle a elegantně, vlastně malý kus kódu, který se ptá Promethea. Když jsme migrovali na Promethea z Itzingy, tak jsme si začali jsme sbírat metriky ze systému pomocí Promethea. A pak jsme Itzinga se pak ptala do Prometea do doby, než se to zmigrovalo nějak jinak. A ta poslední část, o které jsem nemluvil, je Alert Manager. Alert Manager Prometheus, jsem říkal, když Prometheus usoudí, že nastal nějaký problém, tady pomocí těch pravidel, tak se chvíli přemýšlí o tom, co s tím udělá. A když pak usoudí, že to asi už je problém, který by se měl reportovat, tak ho pošle do Alert Manažera. Alert Manažer je speciální část, je to samostatný demo na Prometheovi, myslím, že teďka už může běžet v klastru, a ten dělá to, že Prometheus mu posílá průběžně alerty a Alert Manažer na základě nějakých pravidel říká, tento alert bychom měli poslat SMS-kou, tento e-mailem, tento alert bychom měli pustit třeba sirénu, přes nějaký HTTP endpoint. Ten obrázek před půl hodinou vypadal děsivě, teďka už mi věříte, že je jednoduchý, doufám. Tak. Výborně. Jo, Prometheus nežije, není to nástroj sám, nebo nežije v žádném vzduchoprázdnu. Ten nástroj, okolo toho
okolo Prometea vznikl docela pěkný ekosystém. Pokud bychom chtěli třeba do našeho programu přidat metriky, přidat informace o tom, z našeho programu bychom chtěli exportovat metriky do Prometea, tak existují client libraries, jsou to malé knihovny do vašeho programu ve všech rozumných jazycích, myslím si, že tam jsou nějaké nerozumné. A je možné do svého programu jenom přilinkovat knihovnu, nadefinuji si nějaké metriky a potom ze svého kódu budu říkat tuto metriku zvýšit, tuto metriku nastavit. A Prometheus, a pak stačí jenom nasměrovat Prometea na alert manager, nasměrovat Prometea na ten můj metrics endpoint. V čem je Prometheus slabší? Tak Prometheus není, on sice sbírá spoustu metrik, ale funguje tak, že ty metriky sbírá a je původně byl plánován pro nějaké operační povědomí, čili nedrží třeba několik let metrik v sobě, bylo by to drahé na disk i na paměť, a drží sobě třeba 14 dní, 3 týdny, měsíc podle toho, jak ho zrovna nastavíme. Co ale umí, tak Prometheus umí všechny metriky, které naskrejpuje, tak je umí postavit do nějakého externího systému. Tomu se říká external storage. Funguje to potom tak, že pustíme nějaký external storage. Zkoušeli jsme timescale DB, nebyla špatná, ale tlačili jsme tam moc metrik. Teďka docela zajímavě vypadá Victoria Metrics. To je malý kus kódu v Go, který je poměrně výkonný. A je možné do něho tlačit metriky z Prometea. A je možné dokonce se ptát a chová se to zvenku jako Prometheus, jenom to neumí skrejpovat. A pak, když Prometeovi připojíme external storage, tak Prometheus do ní umí poslat nějaká data, a pokud ta external storage podporuje i čtení, tak Prometheus z ní umí ta data i vyčíst zpátky, takže když se zeptá na data za poslední rok, tak Prometheus je umí vyzískat. Ale standardně, když Prometea vybalíme z krabice, tak sbírá, tuším, 14 nebo 21 dní a pak ta data zahazuje. A asi bylo vidět, že ty grafy v Prometheovi jsou poměrně ošklivé. Tam se je možné nakreslit jenom jednu jedinou metriku, nebo jednu sadu metrik a jednu typu grafu. Takže pro kreslení grafů v Prometheovi z Prometea pro nějaké přehledy se používá Grafana. Grafanu asi všichni viděli. Jo, Grafana. Grafana je nástroj, který umí sahat si do nějakých externích zdrojů dat, pro nějakých timescale, do nějakých časových timescale databází, umí z toho vytahovat informace a zobrazovat je v nějakých pěkných dashboardech. Tak. Výborně. Přemýšlím, myslím, že máme 10 minut. Mhm. Tak, v tom případě myslím, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl říct. Tím, že se mi nepovedlo připojit na živé demo, tak to bylo něco rychlejší, tak je čas na dotazy. Je to tak. Okay. Pokud nejsou... Jo, okay. Ptejte se. Tak, abych se chtěl zeptat, jestli při tom exportování do external storage tam probíhá na straně Prometea nějaký převedení těch dat třeba na trendy, nebo typicky něco podobného se děje u Zabbixu, že ty delší metriky, aby se nemusela ukládat například každá minuta, tak většinou pro ty starší data, které jsou třeba rok starý, tak se probíhá, že se udělá třeba nějaký hodinový průměr, maximum, minimum, nebo takhle vytáhnou se jenom statistické údaje o těch datech, aby toho nebylo tolik na ten long-term storage. Jo. Otázka se nahrála. Nemusím opakovat. Ok. Jo. Prometheus do té external storage, co tlačí od začátku. Vlastně Prometheus, když nahrává, krátká odpověď je ne, hrne se tam úplně všechno. Dlouhá odpověď. Prometheus funguje tak, že on vlastně má nějakou vlastní databázi na disku a do té průběžně přihazuje data. Jo. Jsou třeba 10 000, 100 000 metrik nebo 10 000 za sekundu, není problém dosáhnout i na malém železe. I s malým systémem nám vygeneruje 10 000 metrik za sekundu. A Prometheus to ukládá do nějaké databáze, kterou umí vyhledávat, a zároveň to, co tam ukládá, tak rovnou posílá už v průběhu toho skrypování do té external storage. Takže ta external storage má data přímo. Co můžete udělat? Tak pokud máte třeba Influx, tak Influx umí nějak trendy řešit, ale nevím jak. Influx mě nemá rád. Když jsem ho nainstaloval, tak mě nějak kousl. Tak jsem to vzdal.
Pokud se nepletu, tak Victoria, no, Victoria je tak výkonná, že to nepotřebuje řešit. A jak je to jinde, nevím. Kdybyste ukázala třeba do Timescale DB, tam myslím nějaké trendy jdou dělat, nebo nějaké prořezávání, ale spíš se tam používá prořezávání. Ale to už není věc Prometea. Prometheus je, nebo autor Prometea to udělal tak nejjednodušeji, co nejjednodušší, jak to jenom udělat, ale zároveň to funguje. Takže takové věci jako prořezávání tam nejsou implementované. Prostě v nativní Prometeové metriky se zahazují po nějaké době a metriky, které jsou v external storage, to si pak řeší už external storage. Možná ještě za zmínku stojí z těch zajímavých nástrojů z ekosystému Prometea. Ještě jsem našel teďka Promxy, to je Prometheus Proxy. Je to kus softwaru, který vezmu, posadím ho před několik Prometeů a když se zeptám Promxy, tak ona se zeptá Prometeu dozadu a vrátí mi to už agregované výsledky. Vypadá to strašně pěkně, ale našel jsem tam krásný issue, v kterém je dotaz, jak se to má nainstalovat a odpověď, no, radši se máte pravdu, na dokumentaci jsme ještě moc nezapracovali, radši se zeptejte v issue. No, ale je to pěkný, i tak. Já se ještě můžu k tomu dotazu, když se to předává do external storage, tak se tam je opravdu všechno, nebo se to dá filtrovat? Že se třeba jako dělá různá jakoby storage na různý typy těch metrik, abych měl jenom vybraný věci, které mě fakt historicky zajímají. Jo. Tak a teďka nevím, jestli se to dělá to externí storage, anebo se to vypulovává naopak jiným Prometeem. Prometheus, jo. Prometheus, pokud se nepletu, musel bych to ověřovat, ale myslím si, že umí do external storage filtrovat. Dělá se to přes magii s relablováním. A myslím si, že to funguje. Nemám to teďka ověřené, protože máme tak málo dat. Protože, nebo Victoria je tak výkonná, že no, Victoria Metrics je tak výkonná, že do ní nepotřebujeme filtrovat data, takže tam strkáme úplně všechno. Jo, já jsem se chtěl tam zeptat, jak jste ukazoval tam ten předpis funkcionální nějaký, že si tam vlastně nastavíte jako výpočet něčeho. Jak to funguje detailně? Jestli to je jako dřív, jak fungovalo v RRD, že se to počítá hned, jak přijdu data a ukládá se to někam, nebo jestli se to počítá až v momentu, kdy se na to někdo zeptá. Jo. Jestli třeba jako je potřeba i jakoby počítat s tím úložištěm pro tuhle tu vlastně vypočtenou hodnotu, nebo... Jo. Bavíme se o record rules teďka. Ano, o těch, ano, jo. Ano. Jo, no, record rules se vyhodnocují record rules se vytvoří se opravdu nová metrika, případně pokud tady tato sada pravidel, nebo tohle pravidlo vede na sadu metrik na range vektor, ne, na instant vektor, to znamená metriku s různými labely, tak se vytvoří nová metrika s různými labely. Tohle se dělá pravidelně každých 15 sekund, nebo podle toho, jak se to nastavíte, a je tam seznam pravidel, kde se to vyhodnocuje. Ono je to tam i vidět, schválně, jestli už zase funguje, rules. Jo. Je vidět, že jsou tam nějaké metriky, které se mají počítat, to jsou alerty, kde jsou metriky. Nějaké metriky a počítají se pravidelně a je tady vidět, že poslední výpočet byl před 10 sekundama třeba. Třeba ty rewrite rules se používaly třeba k tomu, že někdy okolo verze 16 Node Exporter je věc, která exportuje metriky z operačního systému, typicky z Linuxu, do Prometea, ve formátu pro Prometea, tak ve verzi mezi 16.17 nebo 15.16 změnili trošku pojmenování metrik, čím se všechny ty pravidla rozbily, takže zároveň se k tomu exportéru dodávala sada přepisovacích pravidel, které to přepsalo do stejného. Mimochodem právě pro sběr metrik z operačního systému se používá Node Exporter, na Windows se používal VMI Exporter, tuším, a fungovalo to docela pěkně. Odpověděl jsem na dotaz. Fajn. Díky. Okay. Zkusí někdo použít Prometea? Kdo ho ještě nepoužil? Okay. Dobře, děkuju.